Tak u mikrofonu máme z týmu Hunter Zdeňka Paříka. Zdeňku, zhodnoť nám to s tím dnešní utkání, které nedopadlo dobře pro vás, i když jste se nadechovali k mocnému návratu a nakonec to nevyšlo, když jste pak inkasovali dva góly do prázdné brány na konci zápasu. No, nedopadlo to vůbec dobře. No. Začátek byl první třetina taková špatná. Už jsme tuším prohráli 3-0 nebo kolik. Ale v druhé třetině jsme se nějakým způsobem odpíchli, tam jsme se dokázali dotáhnout. A myslím si, že nám to začalo trošku lepit aj a šlo to trošku, ale bohužel jsme dokázali dát nějakého rozdílového gola, že bychom soupeře přehráli a bohužel prostě, no, ten závěr patřil zase soupeřovi. Ale myslím si, že hra byla vyrovnaná. Ještě jedna otázka do playoff. Postupujete z prvního místa. Myslíte, že jste největšími favority na zisk mistrovského titulu, nebo jak to cítíš ty? Já bych rád řekl, že jo, no, ale je pravda, že za začátek sezóny jsem už moc zápasů neodehrál, tak nevím moc, jaký způsob vypadali, ale ten konec z těch pár zápasů, co jsem odehrál, tak bohužel všechny jsme prohráli, takže ta forma v závěru si myslím, že klesá. Nevím, jestli si upřeneseme ten začátek té sezóny do toho playoff, to by bylo rád, ale uvidíme. Tak jo, díky a hodně štěstí v playoff. Máme z týmu Black Hawks Martina Hročáka. Martina, gratuluji k gólu a k asistenci, jak bys nám zhodnotil dnešní utkání. Jo, dneska to bylo super, my jsme byli motivovaní už ze šatny od trenéra tím, že vlastně se teďka rozhodují o postupy do první, do druhé skupiny. Takže tímhle touhle výhrou jsme si zajistili vlastně tu první skupinu, což bylo přání i trenéra. Chvilku to vypadalo takový, že to jako zase prohrajeme, tak jak my to umíme v posledních 2-3 minutách, ale nakonec to dopadlo dobře a zvítězili jsme, no. A co si myslíš, máte formu před nadcházejícím play-off, nebo jak víš vaše šance vašeho týmu získat pohár? My jsme takový tým, dost zvláštní, že vždycky, když o nic nejde, tak to tak plácáme a hrajeme vždycky tak nějak, že si to jdeme jenom užít a přijde nám takový, jako, že se spíš scházíme na pivo, než jako pořádně zahrát. Ale když je ta playoff, tak už jsme i v historii, že ho předvedli, že umíme samozřejmě ten tým nějakým způsobem stmelit a začít prostě šlapat tak, jak má, tak, jak by to mělo být prostě normálně. No. Takže doufám, že to bude tak, jak před 2 rokama, že nás to zase stmelí to playoff a pustíme se do toho s takovou vervou, jak tehdy a pohár bude náš, protože myslím si, že tady v této soutěži vždycky, když o něco, jakoby, jak říkám, o něco jde, tak to prostě umíme, no. My musíme být prostě tlačení. A poslední otázka, budeš se nějak speciálně připravovat na vyřazovací boje? Tak moje speciální příprava spočínala už jenom v tom, že mě trenér řekl, abych mohl vůbec do playoff jít, abych zhubnul, což se mě povedlo, 19,5 kilo už, takže to jsem se tímhle asi nominoval, nebo doufám. A nevím, nic asi speciálnějšího už asi nevidím, jako nějak tak, co by se dalo vylepšit nebo ne, no, na to už je pozdě, na to už jsem moc starý. Tak jo, díky a hodně štěstí v playoff. Dobře, díky taky. Máme trenéry týmu Hunters a Black Hawks, Karla a Tumiča. Tak já bych prvně směřoval otázku na Tumiča. Tumič, gratuluju k vítězi základní části. Před zápasem jste převzali pohár, ale na ledě to teda nevypadalo tak, že byste měli ukázat, že jste vy ten nejlepší tým. Sice jste ten pohár si odvezli na střídačku, ale tak my vlastně od té doby, co už to máme jasný, tak máme, že jsme nevyhráli, takže možná trošku taková ta pohoda pokračovala. Nicméně dneska jsme mohli jenom překvapit, taky jsme překvapili 0-3, ten úvod utkání byl otřesný, vypadalo to na desatero, na hozený ručník, ale pak si myslím, že jsme se dokázali zvednout a díky borcům, že to nezabalili a dokázali se vrátit do zápasu. Měli jsme tam řadu šancí, chyběl nám trošku klítek, koncovce, COVID tam to hodně pochytal. Myslím si, že dneska aspoň bod by byl zasloužený, ale nicméně pěkný zápas. Potom poslední třetině už to byla All Star Game, tam se jezdilo ze strany na stranu a já jsem rád, že za ty poslední dvě třetiny jsme se aspoň trošku nachystali na to playoff a doufám, že tady v tom tempu budeme pokračovat a navážeme na nějakou vítěznou vlnu, co jsme měli předtím. Tak já bych se zeptal Karla, jestli byla nějaká motivace větší, když jste vlastně viděli, že soupeřův tým obdržel pohár za vítěze základní části před zápasem, jestli byla větší motivace porazit právě ten nejlepší tým základní části? No, nevím, jestli větší motivace, ale hraje to roli, co se týče toho vstupu do playoff, jak je ten tým nalazený po té základní části, tak na tohle jsem samozřejmě bral ohled. Tak jo, díky a ať se daří v playoff. Dík, to bude.